Prickles? První kolo.
ten je ostrý. Poslední? No, mě je ten udáme, teď já pojedu ostrý. No, teď pojedu rychle. Teďka je opatrně, ale jo? Jo? Věřím ti, ale zase moc neposled. Je poslední kolo, jo už? No, ještě tak ne. Dobrý, já se ptám jenom. A kde si ruším? To klouže, ty pičo.
maximálně spokojený, tyhle. Těžký jako kráva. Dobrý.